proceduru většinou vykonáváme během ranních hodin až do brzkého odpoledne. Nejdříve pacienta uvítáme, poté mu zkrátíme vlasy, následně odebereme štěpy z odběrové oblasti a nakonec je odpoledne implantujeme do cílové oblasti. Délka procedury závisí zejména na rozloze oblasti, do které budeme vlasy implantovat, ale také na tom, o jakou oblast se jedná. Temeno hlavy, které se nachází na zadní straně vrchní části hlavy, vždy trvá déle, jelikož je velmi důležité vlasy implantovat pod správným úhlem k dosažení jejich přirozeného vzhledu. Vlasy nad čelní oblastí musí být vždy implantovány hustěji než v ostatních oblastech. Zde je pokožka citlivější, takže musíme pracovat o něco pomaleji. Procedura je hotová zpravidla mezi 2 a 5 odpolední hodinou. Chcete-li vidět podobný obsah, odebírejte nás. Těšíme se na brzké shledání na klinice vlasové transplantace Fajde.